Děkuji tomu. Ježišmarja, to je vlastně není ten průchod. Jo, to rozbíjí. Čum čau? To opíše, jo. Pojď, tam to je vlastně, to mě zabíjí. Ko, to je čurák! To není normální, ale kámo, tyhle, to není normální. A odkud je ten klíč teda? Odkud je ten klíč? Oh, to je čurák, ty vole, ty jsi vymrt danes. To není normální. To si až prdel, ale já vím. Ty si chci dělat, ty vole. Ty krávo! Tak to nechápu, kámo. Rozmach vedle. Tak to bude těsný. To si děláš kozy! Ten saká rozmach, ty vole. Jo, jo. On ten se bude... Tady už někdo se bude. No právě, on ten drak zná líbě gávy, ty vole. A už jsi měl tu levou ruku, viděl jsi to, s hodinkami. Jo jo, teď on mi přišel, tam to bylo vidět. Jo. Tam jak ty ukázce to bylo, on ti nadsfakal doma jaký moc, jakýma těma železnýma vole s ponkujvačema, vole. Ty krávo, už to vidím, jak to dokumbe, nebo s nervama ještě jim. No to je spíš kvůli tomu můžu tě nakazej. Jo. Já bych řekl, že už máš sobě taky, ale asi že jo. Příběh chutí, takže budeš ven, ale ruch. Máš takový přemě, není něco jako to. No, Daring Light, jo. Já spíš říkám. Že to bude to, že to bude jako, že budeš ten první týpek, co to rozšířil, to bude to. Zajímalo, co aha, to tím pádem, jako, tyhle věci jdu kam otvírat ještě a bude z nich věci. Bacha na to. Musíš mít správný styl a dostaneš z nich věci. Jsem sebral něco. Kratačí do zuby, nebo co to je kudu. To musíš jako sebrat, protože jinak to bude změnit, že? On už to asi zvednul. To je debil, on už to, asi zvednul. Ano, mami, máme oslavu dneska zrovna. Rozbil jsem zeď přesně. Slavíme nového švaka. Jo, to víš jo, ty vpěrák. Nebo to jsou ledničko, jsem to zkazí, vole. To už je zkažený. To už nebude lepší. A, to fakt. Ne, on nezvedl. To je telefon. Good, Ethan. Zoe, right? What the fuck are you? Shut up and listen if you want to stay alive. You gotta get out of that house. There might be a way out through the main hall. Alright. Oh, and that thing on your wrist is a codex. Don't lose it. It's yeah, important. Yeah, we should have actually put it in. It's okay. Imagine if you actually turn it out the bar. Já musím chcát dohrát místo mě. Fajn, fajn, fajn. Jo, by si byl spálený, aby jsme byli oddělení. Hraje. On to měl nějaký, on to měl nějaký zapocen. Martin se potí jako prase. Jsem na živě. Slyšíš to? To bude spadný. Tím dělal díku, na které jsou ti okapává. Realistic. Za mě co je? Musím, anebo ty věci. No, nemá věci. Ajeje. Jdu ťuká. A... Hey! Hey, you! Kde? Kde ten jeho syn zase? Kde? Hey!
Open up. Kde jsi? Může být vlevo, anebo vpravo. Mu přišel z garáže, anebo přijde zlevo. Z garáže přišel. Hey, over here! Jsem buchně, viď? Yeah. Open up! To je on, ne? Ne, to je policajt. Hey, policajt. You got help me! Hold on, back up! To tě zabije, vsaďte. Now, sir, do you live here? I mean, is this your property? What? Me? No, no! All right. Now, we got several calls about some missing persons lately. You don't understand. I gotta get out of here. Now, calm down. You're not listening to me. There are crazy people in this house trying to fucking kill me! Well, all right. Let me tell you this. You don't exactly seem like you're playing with a full deck yourself, all right? Are you kidding me? Look, like I said, we've had several missing persons calls. And I can't rule out that an outsider like yourself may not be involved. All right. I'll tell you whatever you want. All right, now that's more like it. Now, meet me in the garage. We'll talk there. Hey, wait! You gotta give me your gun! Oh, you must have lost your mind. Well, look, officer. Deputy. Right, deputy. Now, do you want to see my name in the obituaries? Or do you want to be a hero and save my life? What were you fucked up? A fucking pocket knife? Here. Uh-huh. Take it. That's all you're gonna get. Now go. Garage. Now. Jo, ale teď ten nůž, můžu, ten nůž a tě můžu přetrhat pásku do nůže. What am I gonna do with a knife? Čím pásku? Slyšel jsi to? Srka založeno. Jo. Opatrně. Nebo mi to rozsakalo, proč? Protože teď to sejme, vole, motorovku, co je? Auto. Hey, we gotta get the fuck out of here. Now first you need to tell me what you're doing out here alone in the middle of the night. Me? What about you? No, it's my job. Won't you do your job and tell me? Answer my questions. You're not gonna believe me if I told you. Try me. Hey, put that door back! Put that door back! Wait! Oh, pičo! To je asi, vole. Mají nějakou výstrou. Rozumím. Co podělá, nechovej ty hajzla. Na druhou. Srany kuráku. To je debil. Jo. Takže to s tím dosará, ty vole. Či do prdela. Použij slavu to. To lopatou. Já vím, vole. Má lopatu, ty jak predátor, ty vole. Nějak to. Ale jak predátor, fakt. Není to za něj. Vem si tu pistoli. Je to sem. No. A no, ty to pojď, kámo. Ty vole, do krk. Čo, zdraj, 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 zdraj. To ti zabije, A to mezi tím byl aspoň chřípali, ty vole. No, to ten ty chvíle. Ne, vole. Jak se jsme smáli, že mu strpil hlavu, vole. Není. A on je rychlej, musel zpět, kámo. Ty vole, jsi o, dobrá, no, teď to bylo pěkný. Do prdela, neběhej! A můžeš se mě to utrát? Nech to auto! Come on! Come on! Oh, dobře si počkal. Ahoj, ale ty kdy ještě máš jedna zábor, už jenom já vím, ale na patru. Teď se rozmach. Nech to auto! Můžeš si ničíš svůj kolečku? Ne, tomu neubržuje, já budu muset tam. Pojďme jít, taky pojď se neubržuje. To pojď. Are you having fun yet? To je tvoje auto. Okay. Mějte klíče. No píče, nemám klíče. Nemáš klíče. Já bych. Ne. Ty ukáz, co jsi klíče? Já se podíme za sebou. To píču, ten se s tím nesere. Ne. Já se podíme za sebou. Ne.
Co je to? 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 Co je Jo. Jo, já vím. No, tam vlevo je ta pistola. Kudy půjde, počkej, já vím, kudy půjde. Okay. Já to musím. Ah, to co vždycky vezmu? To co vždycky vezmu? No. On nemůže to podívej se, ty vole. To je dement, vole, on to couvá. Ne, počkej, on není tu, pozor, on stane z těch pohledů. To si děláš prděl! No. Jdi do prděl. Cípni. To piči! To je čurák. To je čurák. To je ultra kokot. Ty jo, vypuhaj, já říkám, není, já jsem to viděl, jak když z toho spíš. Jo, tak to mi to neříkej, vole, příště. Tady byl ještě nějaký prot. Jo, jo. A ty jsi čuměl jiná místa, my jsme tam potom. No. No já čuměl na něj, ale. Nečím, já jsem čuměl po někam jinam, já jsem chtěl jít pryč, ale. Takže on musel vstupnit do toho stejně. A já si říkám, že jsi se zrovna nahlal tam, kam měl vyrazit. Je to vždycky... Takhle. Ah! To je kretén! Co bylo? Pice! Fuck! Smrdy. To musíš tam tu zvendal sám, ne? Ty jsi štělky, jo. Dostal to, co si nebylo? Jo. Máš ještě nebyl fukul? Nebo. Hezký brýlo, bo. Ale on si tam tu pistoli dal sám, ne? Brouka. Tak on už by stejně moc nevydržil. No, tepa ty víš, ty vole. Víš, manželka si ti ty vole neží, vole se krv do krku, vole, a ona ti přijde na skvěl zase spát. Hele, tam jsi. Ne. Tady nic nebylo? Tam na tom fil, dejte na ten obrátek ještě. Na druhé straně. Aha. Máš taky. Trošku. Jako fil, ale jako koukám to zvačky. To jsou dveře. Teď jsou zmíněny.